Zdar lidi, já mám jenom si tady říct tady v tom krátkém sketchi, že mám nový vlastní YouTube kanál, kde se jmenuje Kuba 7. Mám tam takovou profilovku, jako je udělaná na iPhoneu. Je to taková kravina spíš, jako. Víte, jak má takový ty emoty, ne? Takový ty emoji iPhone, tak já vám ukážu. Jako, je to můj ksicht a mám tam proto vlastně nějak takhle, až vidíte, má Kuba 7, jo. Tam prostě mám třeba stovkový videa, už mám jeden na něčem 500. Takže určitě mi tam dejte odběr, like a já tady to bude asi poslední video tady na tom kanále. Tady ten kanál budete jakoby furt moc sledovat, ale už vlastně na něj nebudou vycházet videa. Stejně na něm už videa nevycházely tak 3 roky, 2, nevím, strašně dlouho na tom nevyšlo video. A vy teď vlastně vidíte, kde mi třeba bylo 9 a teď mi je 14 na tom videu. Jsem úplně mega starší, jo, takže mi dejte odběr na tomto kanále a se s váma loučím zatím zdar.